Zdravím, čau, ahoj. Dneska ve studiu s dvojicí, z kapely, která se jmenuje Bůh ví proč, zatím nevíme. Metalcraft. Je tu Junior a je tu taky Steely, nevím, jestli je to dobře, jak je to dobře, Steely. Pánové, podělte se o odpověď. Proč Metalcraft? Co to znamená vůbec, Junior? Mě zaujalo, že jsi řekl, že která se jmenuje Bůh ví proč. Bůh ví proč. Můžeme u toho zůstat. to byla slovní spojka, to byla obezlička. Každopádně, Juniore, víš, proč se vůbec jmenujete Metalcraft? Jak to vzniklo, nebo už to tak nějak neřešíte vůbec, proč to je? Zcela na rovinu, není to z mojí hlavy. Ale nic jsem proti tomu tenkrát nenamítal. Byl jsem u úplného zrodu téhle kapely. Bylo to na Palmovce v hospodě. Vedle u stolu seděl Aleš Brichta, jestli si dobře pamatuju. A to si děláš legraci, nebo je to pravda? Ne, to je naprostá pravda. To je jasně, naprostá pravda. Jasně. A bavili jsme se hrozně o metalu, tenkrát jsme ještě nevěděli, jak hrozně vyměknem. Uh-huh. A padlo tam, že kovový řemeslo by bylo prýma. Do toho jsme se shodli na tom, že budeme zpívat anglicky, tak se z toho stal Metalcraft. No. Mm-hmm. Steely, ty seš v kapele chvíli vlastně svým způsobem, i když je pravda, že už rok, dá se říct téměř, bude to souhlasí. Rok, co jsme se poprvé viděli. Se strašně omlouvám, ale ty seš úplně dneska výborný. Steely, ty seš v kapele chvíli, ty i rýmuješ, jo? Je... Steely, ty seš v kapele chvíli. Ta muzika zaujala na první dobrou, nebo zaujal název, nebo co zaujalo, proč vlastně jsi vybral je, pány z kapely Metalcraft, anebo oni si vybrali tebe, jak to bylo? Ani jedno, ani druhé. Dohromady nás dal Bohuš Němec, uh-huh, jestli mohu jmenovat. Samozřejmě. Který věděl, že kapela hledá, nebo chce vyměnit zpěváka, jestli to mohu říct teda, tou dobou. A já jsem už byl unaven z věčného ježdění a z věčných revivalů. A chtěl jsem už taky dělat něco sám za sebe a být sám sebou, mm-hmm, konečně. Ta tvoje historie osobnosti vlastně sahá kam? Ty jsi prošel vším čím? Ty jsi mluvil o revivalech. Jak to máš, tu vizitku, ten tvůj medailonek poskládaný? Hudební. Můj hudební život začal někdy od opravdu 6 let snad. Asi nebudu zacházet až tak daleko do minulosti. Teď poslední 4 roky snad jsem putoval tady po zemích českých a germánských s revivalem Judas Priest. Mm. A předtím to byly různé kapely lokální, které hrály AC/DC a předtím ještě nějaké studentské kapely vlastní tvorby. Vlastně se takhle potloukám, mám pocit už nějakých 15 let, od kdy jsem se k tomu zase jako vrátil. Já jsem původně byl klávesák a pověsil jsem toho na hřebík někdy v 23 letech, protože jsem hrál v kapel vlastně od 13 let jako elektrický, mm-hmm, a to už je hrozně dávno. Tenkrát jsme ještě zažívali takové ty narvané amfiteátry a nějaké nahrávání v televizi a televizních studiích, a to byla úplně jiná doba. To se nedá srovnávat s tím, co je tady dneska. Dneska jsou ty možnosti vzhledem na domácí studia mnohem větší, lepší, člověk. Souhlasím. Metalcraft je kapela, která jsem se dozvěděl vlastně v zákulisí od tebe, Juniore, že je vlastně stále na začátku. Vy jste řešili nějaký personální změny, jinak ono to úplně na té muzice není znát, mimochodem vůbec. Jak to je teď? Ta kapela vznikla kdy? To seskupení teď aktuální už je stabilní? Jak to máte teď, abychom měli spolu nějaký obrázek o vás? Kdy jste vznikli a jak to bylo vůbec? Úplně na začátek. Ty jsi to dneska schytal úplně vynikajícně, protože člověk, který všechny tyhle ty údaje, roky a měsíce má perfektně v hlavě, tak je teďka v tuhle chvíli na druhé straně republiky. Mm-hmm. A máš tu dva lidi, máš tady Magora, který neví, co bylo před 5 minutama, a máš tady Steelyho, který je s náma rok a u těch začátků nebyl. Že? Jasně. Takže personální změny se staly velký, takže a vlastně do toho vlítnul ten covid, pitomej. Ano. Takže ten rok vlastně neplatí. Takže ten rok vlastně i přesto, že jsme odehráli spolu pár koncertů, super, párkrát jsme se nalili a všechno bomba, byli jsme ve studiu, přetočili jsme nějaké věci, tak vlastně ta kapela v tomhle složení nemá za sebou takřka nic.
když pominu nějaký festáček a nějakých pár klubových akcí a návštěvu ve studiu, tak prostě, a samozřejmě ve zkušebně se vídáme často, ale to stejně nemůže nikdy vynahradit třeba těch 5 let, co je předtím, čím si ta kapela prošla. A to já mám jako takovej mžik. Jo? Každopádně teď jsme opravdu na začátku. Tak. Já se říct, že jsme na začátku. Je pravda, že vy máte za sebou 2 desky, když ta první je vlastně... Je krátkometrážní IPčko. Krátkometrážní IPčko. Je to 2015 rok, tuším, že jo. Točíme dneska, je prosinec 2020. Vy jste ve 2019 vydali desku, která se jmenuje Cannonball. Nemám úplně pocit, že jste vlastně na začátku, protože je to poměrně dost vysoká liga. V podstatě jedna z těch vyšších. Pojďme se podívat na klip, mimochodem, vyber jeden, vy jste přivezli 3, vyber jeden, který si dáme teď. No tak začneme pomalu, dáme nějakou pomalou věc, dáme Dream in Your Eyes. Jdem na to, Dream in Your Eyes, kapela Metalcraft právě teď. Light of my time, blow my face.
Dream in Your Eyes, kapela Metalcraft. Junior a taky Steely, z týhletý kapely jsou tady dneska se mnou ve studiu. Juniore, tahle ta muzika byla v úplně první hitparádě klubovka. Nebyli jste první, ale nebyli jste ani poslední, což nevím, jestli dobrá nebo špatná zpráva. Každopádně tahle ta věc v klubovce byla a lidi ji poznali, byla hodně oblíbená. Kde je pointa té muziky jako takový a konkrétně klipu? Má to nějakou souvislost? Kdo to vymyslel vůbec, tuhle tu muziku, kterou jsme viděli? Muziku jsem vymyslel já, klip jsem napsal taky já. Ale jako k tomu vzniku, já nevím, tam jsou takový ty... Tak pro méně zdatný angličtináře, zkusme popsat to, čem to je, tak ten příběh je takovej ale s textem jako takovým nejvíc práce udělal bubeník. To je náš textař. Já jsem u té hudby a pak u toho nějakého storyboardu, který jsem k tomu vymyslel, a spíš je to takový otisk nějakého životního období. Já jsem v tu dobu si pronajímal takový rozpadlej dům, tam snad chyběly nějaký okna a dveře se nezavíraly a jediná možnost, jak se ohřát, bylo odevřít elektrickou troubu, a tam jsem v nějakých takových zvláštních stavech seděl a brnkal a tam mě napadaly takovýhle věci, takže není to úplně ze života, že bych tam popisoval nějaký svůj, jakoby spíš je to nějaký takový temný chvíle, ti pomůžou k nějakému příběhu, který je vlastně fiktivní, ale dostaneš se k hotovýmu dílu pak. My jsme mluvili o CDčku Cannonball, tak teď už leckdo ví a tuší, že vy se soustředujete na anglický jazyk. Asi otázka na tebe ještě, Juniore, proč angličtina? To bylo na začátku hnedka, že půjdete do angličtiny? Bylo to hned na začátku. Tak angličtina je taková zvučnější, je to jednodušší napsat ten text, nebo jinak. Napsat dobrý český text není jednoduchý, že? To každý ví. A pokud nechceš komentovat nějaký aktuální dění, nějakou politiku nebo nějaký katastrofy a podobné věci, tak musíš psát holky, auta, chlast, takovýhle věci. To když napíšeš v češtině, tak to bude buď znít nabubřele nebo přiblble, anebo musíš být fakt dobrý. Takový lidi jsou, kteří to umějí. Já to neumím. Do takovýhle muziky udělat. Takže ta angličtina, a navíc, co si budeme povídat, my trošku tíhneme k tomu glamu, nebo aspoň v té době to zakládání téhle kapely jsme k tomu tíhli, a asi jsme si to neuměli ani jinak představit. Steely, tvůj pohled jako na zcela nový element na tohle téma, angličtina versus čeština, máš nějaký názor, který by mohl být, ať už hodně kompatibilní, nebo se rozporoval? Trošku pohádal s Juniorem. Jak to máš ty vůbec s tím zpěvem v angličtině nebo případně v češtině? Co je ti bližší? Ta angličtina je jednodušší na ten zpěv. Pro mě jednoznačně. Jasně, to jasně. Bez pochyby. Bez pochyby. Lepší hlásky. Je lepší na ten zpěv. Ale jinak, co se týče textu, jako jestli v češtině nebo v angličtině, ale říkám, já jsem tady nový člen, takže do toho všeho jsem neměl možnost mluvit, ale zjistili jsme, že to máme tak 50-50 a že tu češtinu bychom si rádi alespoň třeba vyzkoušeli. My jsme u té tvorby, kdo dělá texty, kdo píše muziku u vás, Juniore? Hlavně bubeník. Hlavně Martin píše texty. A vy jste s tím v pohodě, jak to má? Nebo mu občas do toho hodíte vidle a něco se předělává? Jak to je? Já nedělám to. Co se týče textů, tak ne. Já fakt nemám potřebu něco někomu sdělovat nebo do těch textů promítat nějaké svoje myšlenky, nebo to vůbec. Pokud to má hezkou melodii, tak je mi to úplně. Takže opravdu nekonfliktní styl jednání v kapele, přímá demokracie funguje. A jaký lítali nějaký věci ve zkušebně, zažil jsem to, ale jako jinak pohoda. Steely, ty se potutelně usmíváš, jak to máš zatím za tu dobu. Byl jsi s klukama už v nějakém rozporu někdy vůbec za tu krátkou chvíli? Už několikrát. Tak jednou. A jsem rád, že jsme si to tak nějak už asi po 2-3 měsících vyříkali. Bylo to tak? Vyříkali, protože jinak by to nemohlo jít dál, kdybychom něco v sobě nosili, tak bychom vlastně tomu udělali jenom prostor, aby se to rozvíjelo kdesi uvnitř dál a potom to jenom vybouklo. Takže ano, kluci si museli zvyknout na něco nového, což jsem
ve formě své bytosti do té kapely přinést. Jeden příklad za všechny, můžeš říct, co jako tím hlavním, co se tam řešilo jako první třeba? Já jsem začal zpívat písničky, které přede mnou naspíval někdo jiný, nějakým jiným způsobem, jiný člověk, jiným hlasem, jiným projevem. A kluci na to byli zvyklí, samozřejmě, jako byl to etalon, takhle to má být. A já jsem to ani tak nemohl zaspívat, protože jsem někdo jiný, že mám jiný hlas. A ani jsem to tak nechtěl, ani jsem to tak necítil. Já jsem začal narážet na frázování okamžitě, na prostě dlouhý hlásky tam, kde měly být krátké hlásky a tak dále. Pak ta barva, než jsem si konečně, než si to sedlo, než si to sedlo, tak jsme už nahráli i nějaké ty tři písničky ve studiu jako se mnou. Takže bohužel to ještě není tak úplně ono. Tam dnes by to bylo jinak, bylo by to lepší samozřejmě. Bude. Ale kluci se s tím museli srovnat a chvíli jim to trvalo, takže opravdu to bylo tenkrát až tak daleko, že jsem jim říkal, jako jestli vám to nesedí, tak jdu pryč, nemám s tím nejmenší problém. Jasně. Mavili jsme se o tom, že točíme v prosinci 2020. Teď už nějakou dobu vlastně je ve světě deska Cannonball. Některé věci ve vysílání Hey Rádia lidi slyší. Já už jsem několikrát i mým známým říkal, že ta muzika na mě působí jako hodně zahraničním dojmem. Když jsem to slyšel poprvé, tak jsem říkal, ale to nejsou Češi. Já se prostě musím zeptat Martina, jak to máte s tím složením v kapele, jestli jste nebo nejste, vy jste opravdu všichni Češi. Ta muzika je fakt tak dobře udělaná, fakt skvěle namíchaná, že je to fakt jako skvělá úroveň. Jinak ta věc, Cannonball, už má vlastně rok za sebou. Tak teď otázka, která se týká nových věcí. Děláte na něčem, juniore, teď aktuálně? Jak to máte? Děláme a měknem. Měknem, to znamená, že to, co jsme viděli teď, tak uvidíme asi pravděpodobně dál, nebo jak to máte? No zase jinak, ale jo. Jinak a líp, že jo, jak to mám říct jinak, protože teď nejvíc inspirace a nejvíc věcí a největší kus práce odvádí Stýly, že jo. A nosí perfektní muziku, která je mému srdci úplně nejblíž. Já bych neřekl, že měknem tak v tom smyslu, že se od toho metalu, jak si dostáváme kam si jinam. Myslím, že to je tím, že umíme víc hrát už, nebo ten metal váš, musím to říct takhle, není ten metal můj. Skupina měla nějaké písničky metalovější a nějaké rockovější, bych jasně, řekl. Uvidíme. Kdybych to tak zjednodušil. A ty rockovější mi byly bližší, ty metalovější nebyli takovým druhým metalu, který je mně blízký. A mám pocit, že spíš nahradíme ty metalovější věci teď něčím rockovějším. Možná měkčí to nebude, možná to bude jenom zpěvnější. Já jsem zvědavej. Možná je to teď jenom můj dojem, protože ty věci všechny vznikají, buď je to piano, anebo akustický kytary, když se to tvoří, že jo? A protože to slyším v těchto formách, tak z toho možná mám tenhle ten pocit, jakože, ale přijde mi to prostě barevnější, měkčí. Je to slovo je správné. Ale musím to vysvětlit, jenom krátce. Proč k tomu dochází, že se ti to tak jeví a vlastně možná to i bude méně rockovější nebo metalovější, než to bylo předtím. Ale za to nemůžu ani já jako zpěvák, ani ty jako basák, ale za to může náš kytarista Tom, který tady není, protože to jsou ti lidé, kteří tomu dávají vlastně ten ksicht. Jestli on tam dá ten metalový riff, tak to bude prostě metalová písnička. Jestli on tam dá rock'n'rollový riff, tak to bude víc rock'n'roll. Takže je to o tom, jakým způsobem budeme tvořit dál a co on ještě do toho vloží, protože písničky, které teď máme jakoby v procesu, tak vznikly vlastně na akustickou kytaru, takže jsou to
ze zásady písničky, ale jaký ksicht nakonec dostanou, tak to ještě záleží z velké míry opravdu na tom, co s tím udělá. Tom. Ten proces, o kterém jsi mluvil, Steely, ten je teďka v jaký fázi? Kdy ta nová deska může být na světě? Je to už by si chtěl placku novou? No, já bych chtěl novou, protože vy se tady bavíte 5 minut o ničem, co vypadá jako dobře a já furt nevím, no, jako... Tak to jsme rádi, že nám to zainvestuješ celý dom. hezky, dobře ty. Ne, tak jestli máš nějaký výhled, nebo máte nějaký výhled, kdyby to já si vůbec netroufám za týhle situace. Samozřejmě, když bude čtvrtá, pátá, šestá vlna, tak asi jo, že jo, protože nebudeme mít do čeho píchnout a nebude nás zdržovat živý hraní. Že jo. Musím říct, že uvedu příklad jedné písničky, která už tím procesem vývojovým prošla, kde už i Tom si ten teda svůj riff mimochodem do tého vložil už na začátku výjimečně. Ale kapela už tu písničku vlastně dokončila, už jsme tomu dali finální tvář. Deep and Down. Deep and Down se jmenuje. Nahráli jsme ji provizorně na zkušebně, ale kluci mezi tím už zapomněli, takže tak, asi takhle to vypadá. Jsem chtěl zrovna se zeptat, kdy budu moc slyšet. Tak uvidíme, těším se na to. Každopádně, juniore, dáme druhou věc od vás teď, kterou vybereme jako druhou. Těch tří. Jsi s obrázkovou, jo? Dáme klip. Tak si necháme ten nejstarší nakonec a dáme si All for One. Tak. Motorkářskou palbu. All for One. Metalcraft. Ready to rock, ready to roll, ready to everywhere.
All for One, tak to je věc, která teď momentálně zazněla od formace Metalcraft. Její zástupci jsou tady, je tu Junior, je tu taky Steely. Pánové, nějaký koment k tyhle ty věci máme? Konkrétně, jak vznikal? Pamatujete se na nějaký střípky z natáčení klipu třeba? Nebo to bylo bezvadný. Já jsem zase, mám na svědomí já nějaký ten storyboard, nějaký ten plán, jak by to mělo vypadat. Já, protože zbožňuju ty motorky, tak jsem to hrozně chtěl navlíknout na něco takového. Sehnali jsme perfektní prostor, perfektní lidi všichni, že jo, co se na tom podíleli, opravdoví harlejáři a všechno okolo, tenkrát ta atmoška a všechno tam bylo, víš, to správný. Já si nejsem jistý, já to nedokážu ani posoudit, jestli to tím dejchá, tím, co se tam dělo na tom place. Ale byl to, pro mě to byl bezvadný zážitek. Fakt super, jako profíci všichni, s kterýma jsme dělali, jako naprosto pecka. Tak. Naprosto jsem si to užil. Já už jsem o tom mluvil, že ta muzika a ty klipy jsou vlastně jako hodně na vysoký úrovni. Pojďme k tématu, je mi to jasný, pojďme k věcem, na který se kapele ptám velice rád. Takový odlehčený témata. Tak Steely, tvoje oblíbená kapela, tvoji oblíbený interpreti, jak to bylo a jak to je dneska, má to nějaký konkrétní vývoj? A další část otázky se nechám pro sebe zatím. To je strašně těžká otázka. Jak jsi to měl tenkrát, když jsi vlastně začal s muzikou jako rocker nebo jako metalák? Co bylo pro tebe ten top jako z těch lidí? To je jednoduchý. Já jsem nastoupil do kapely jako klávesák, říkám, ve 13 letech a kapela hrála hlavně tenkrát Deep Purple, což pro mě bylo... Tam byl obrovský prostor, kde jsem mohl svou techniku naučenou v hudební škole využít. Samozřejmě všechno šlo přes uši, takže jsem poslouchal pana Lorda, jak to tam hraje a snažil jsem se to na těch erárních varhanech potom nějakým způsobem přes booster napodobit, co nejlépe ty jeho hemondky s víceméně nějakým úspěchem. A v tom ten postupem času si vlastně jako teďka... Nebo jinak se zeptám, měl jsi v tom v nějakém tom konkrétním věku nebo v těch letech pocit, že se jako opravdu ta muzika, která se ti líbila v 15, ve 20, tak jako, že jsi se odsunul žánrově třeba úplně nikam jinam. A je to dneska úplně jinak zase, jestli si rozumíme. Vlastně vůbec ne, protože ještě předtím, než jsem se dostal do té elektrické kapely, tak jsem... poslouchal jako v té době mladší sourozenec od svých starších sourozenců nahrávky glam rockový. Takže já jsem vlastně vyrůstal kromě Led Zeppelin teda hlavně na Sweetech a Sladech. A ty kapely jsem měl hrozně rád a to byly vlastně písničky. A to mi zůstalo do dneška a vlastně to je to, co ze mě dnes potřebuje ven. Ten koncert nějaký, který jsi viděl, je nějaký koncert, ať už to byly ty koncert těch interpretů nebo jiný, zanechal v tobě nějakou stopu a to je úplně jedno, v kterým to bylo roce. Máš nějakou vzpomínku přímo na nějakou konkrétní takovouhle záležitost? Já mám konkrétní vzpomínky asi na úplně všechny koncerty, které jsem prožil, ale ten úplně první, nevím, jestli ještě dneska to někomu něco řekne, byla skupina Collegium Musicum. No, na mě se nedívej, ten skupinu. A to byla jazzrocková parta, která hrála vlastně jenom instrumentální muziku. Slovenská skupina z... Nebudu teda jmenovat, nebudu zacházet dál. A já jsem z toho byl úplně mimo. Vzala mě tam moje starší sestra a já nevím, jestli jsem byl nějaký druháček, třetíáček a od té doby jsem už maloval jenom ty elektrické kytary s těma rohama, že jo. Byl jsem z toho naprosto fascinovaný. Potom s tou kapelou elektrickou, kde hráli samozřejmě starší kluci, já jsem se tam dostal jenom proto, že jsem z malého města, kde prostě klávesáci nestáli na každém rohu, takže jsem se tam tak nějak dostal. Protože jsem na to uměl a já jsem si psal do not ty všechny sola kytarový a klávesový sám, protože
jsem, protože to byl můj svět od malinka, tak ti mě pak vzali na skupinu Pyramiš. To byla maďarská vynikající rock metalová kapela. Doporučuji poslechnout, vynikající zpěv. Opravdu skvělá parta. Tam jsem teda poprvé měl pocit, že už asi v životě nebudu slyšet. A potom už jsem se, potom jsem emigroval. A pak už jsem měl možnost se dostat vlastně na všechny ty kapely, které byly pro mě jako něco nedosažitelného, když jsem ještě žil tady v tom Československu. A musím říct, že když jsem najednou měl možnost na ty koncerty jít, tak jsem ani nechtěl, protože to bylo pro mě něco tak nemožného. Konečně se podívat na Nazaret, ještě v tenkrát dobrý formě, že mi to chvíli trvalo, než jsem konečně vyrazil na první koncerty. A pak vlastně až po přestěhování zase do Česka, tak jsem si konečně užil ještě taky dobré koncerty od Whitesnake a Judas Priest a vlastně asi všechno, co tady bylo, tak jsem musel navštívit. Juniore, co si pouštíš v autě doma? Co máš ty jako ty topky, kapely? Jak je to u tebe? Mně se líbily ty otázky, co si dával jemu. Tak, to nedostaneš, protože by to byla nuda. Ale musím tam něco z toho použít. Jasně, v 10 letech vzal otec na koncert Kiss. A to mi změnilo život. Aha. Komplet. Aha. A prostě ho nasměrovalo určitým směrem. Takže já, moje kapely jsou Kiss, Mötley Crüe, Poison, všechny tyhle ty glamový esa. Takový vlastně ten mainstream těch 80, že jo, tohohle toho stylu. To jako to si pouštím, budu si to pouštět pořád. Miluju Mr. Big třeba. Mr. Big to je prostě, to je top, to jsou bozy, že jo. Kiss jsou nadbozy, to je. Je nějaká kapela, na který jsi ještě nebyla, chtěl bys moc? Já jsem toho viděl, hele, do 15 let jsem viděl díky svému otci asi celou špičku těch ledovců všech, který si jenom dovedeš představit. A co jsem neviděl, protože mi, a nikdy už neuvidím, a nikdo z nás, tak mi umřel Lemmy Kilmister, že jo. Měl jsem lístky na koncert tenkrát v Ovánu, to bylo touhle dobou vlastně. A to mě ta zpráva tak strašně ranila, že to neuvidím už nikdy. Samozřejmě můžeš vidět Phila Campbella, můžeš vidět, ale už nikdy neuvidíš Motorhead, že jo. Už to nikdy neuvidíš. Takže to mě asi moje největší zklamání prostě, no, co se týče živých koncertů. Pro někoho oblíbená, pro někoho neoblíbená otázka, kde bude Metalcraft za 10 let podle tebe, juniore? Nebo kde bude? Hlavu mrtvej. Kde byste chtěli být? Ať už je to třeba s kapelou na nějaký zásadní stage. Jako nebo chceš po mně slyšet, které jsou ty prkna, co znamenají tak, náš tak, svět? Tak, jo? Tak. Tak jsou kapely, které dokážou přímo označit, co je pro ně ten úplně největší úspěch. Tak největší úspěch. Tak vyprodat Lucernu třeba, nebo jak to máte? Tak v této 10milionové republice, co můžeš chtít? Můžeš si nejvíc přát milion aktivních fanoušků, který tu hudbu mají rádi, kteří si kupují merch, kteří chodí na koncerty. A tohle, když docílíš, tak co tady chceš docílit víc? To je prostě jako, tohle tady dokázal kdo, to tady dokázali Kabát, Monkey Business. To je ten vrchol, že jo? A to je asi to, co mně by se líbilo samozřejmě. Pro tebe, ale to neznamená, že když se to nestane, že přestanu tu hudbu dělat, že jo? Já tomu rozumím, jasně. Pro tebe je to nějaký konkrétní milník stýly, kdy jako vy prodáte nějaký sál konkrétní, nebo outučko, nebo něco, nebo jak to máš ty vůbec, jako s tím, kde by ses hudebně chtěl nacházet? Co, jaká je ta pro za tebe 10 let. Ta špice? Za 10 let budu rád, když se vyškrábu ještě na jeviště. To je jedna věc. Koupím takovýto elektrický muzičko. To je strašně vzdálená budoucnost. Já už takhle daleko, nebo takhle do budoucna ani nechci přemýšlet. Ale vlastně já se tak potácím jako v tom svým světě hudby od nebo celý život. A vlastně ten cíl jsem si tak nějak i zapomněl u toho to je pěkný štěstí, že jsem s tou hudbou pořád v kontaktu, jakoby hledat a najít a určit. Určitě bych byl rád, kdybychom měli alespoň tak fajn koncerty, tak navštěvované a třeba i tak placené, jak je to možné.
tak... pro kapely, které hrají revivaly. Rozumím. To je smutný, ale ono je to v té republice tak je. Ale mám pocit, že jsem to potřeboval tady říct, že to takhle je, no. Že vlastně dneska je daleko jednodušší prodat to i tomu organizátorovi, co ti lidi znají, než sebelepší muziku novou, kterou v podstatě nikdo nezná. Je to prostě strašně moc. Téměř na samý závěr se zeptám obou na stejnou věc. Tak kdyby přišla hypoteticky nabídka, která by vám dávala možnost si s někým zahrát, jako předkapela, na světovém turné, tak co byste označili jako kapelu, kterou byste chtěli? Ať už je to žánrově, nebo není to žánrově k vám blíž, juniore? Teď. No tak musí to být někoho, na koho chodí lidi, že? No ne, tak já to myslel... Bez ohledu na obchodní. Jo takhle, my nepočítáme peníze. Nepočítáme peníze, my tady teď... S kým bys rád? To jsou tady úplně jiný, který tady můžete dělat peníze. Já bych ho klidně bych ho jel třeba s Chrisem Holmesem, před kterým jsme si mohli zahrát, že jo? Se kterým jsem prostě byl v Kolíně v Kulturáku na balkóně a celý večer prostě před koncertem i po koncertě jsem tam s tím strávil. A ten jeden den mě nabil tak energií a vším, co jsem od hudby kdy v životě chtěl, že jet s nějakou takovouhle osobností světový turné, asi mi by bylo úplně jedno s kým. Mm-hmm. Jestli pojedeme z Wasp jako takovejma, nebo jestli hele, fakt těch kapel je spousta. Jako, já bych kejvnul na všechno, zcela upřímně. A ty to máš? Ze Spiders Girls bych asi nejel nikam. Ne. Jsem se chtěl zrovna zeptat. Já se obávám, že bych byl rád před kapelou nějaké kapele, která by byla žánrově naprosto jinde a vlastně to by nebylo potom ono. No tak jsme se potkali na tom vlastně. No. Jasně. Pánové, tahle ta doba je opravdu hodně nevšední. Vy tady, nebo my tady všichni, ať už vlastně kulturně a všelijak různě sociálně zažíváme od března 2020 nějakou situaci. Já se úplně nebudu ptát na rovinu, v čem vám pomohla ta doba, protože nemohla pomoct skoro v ničem, ale přece jenom vyšťouráte něco na samej závěr, co jako kapele vám třeba, v čem vám jako píchla, jestli jste třeba dělali nové věci, nebo jestli jste se na něčem jako domlouvali o těch pauzách. Vlastně kapelní prázdniny, které nám posloužily, tobě, ty si napsal spoustu pěkných písniček, které teďka jsou už jenom začít pracovat a dát je dohromady z kytarový stránky. Tomáši. fakt je, že nebýt tady této nucené dovolené, tak bych se k tomu vůbec nedostal, tak bych to z toho šuplíku nevytáhl. Protože bychom cvičili a hráli. Přece jenom nějaký pozitivum asi jsme našli, to jsem rád. Asi jsme našli, jednoznačně. Třeba já jsem si teď, jakože nemám Facebook a neměl jsem nikdy Instagram a nic takového, tak jsem si předevčírem, potom po té druhé vlně, teď už v tom zoufalství, tak jsem si vyrobil Instagram, věřte tomu nebo ne. Takže prostě, až tohle někdo uvidí, tak nalítávejte na můj Instagram, všichni, už máš můj Instagram, jo. Ne? Oni půjdou. Tak tam nalítávejte Junior Metalcraft a už se, asi mě to začalo i trošku bavit, se přiznám, jako asi to má smysl. Já jsem vždycky byl proti tomu, máme nějaký kapelní Facebook, který je nějakým způsobem vedený, někdo se o to stará, ale já s tím mám nic společného. Teď jsem do toho jakoby proniknul přes ten Instagram, Facebook si asi nikdy neudělám. A musím říct, že si myslím, že by to mohlo té kapele něco málo jakoby přinést, že se tam objeví taky jakoby to odjinut, než to je do teďka. Mm-hmm. Úplně na závěr nějaký vzkaz lidem, který chybí, anebo chyběla kultura, anebo kterým chybíte vy, jako Metalcraft. Juniore, začneš s nějakým vzkazem úplně na závěr? Ať už je to poselství k týhletý době, nebo k tomu, co se vlastně točí kolem vás jako kapely. Poselství nedám, ale určitě se mají lidi na co těšit. A hlavně musí i přesto, jako spoustu lidí má něco rádo, ale vlastně proto nic neudělá. Choďte na koncerty, choďte na akce, kapely, které vás baví, kupujte si jejich merch, kupujte si jejich CDčka a snažte se tu hudbu s těma kapelama trošku žít. Ono nestačí kouknout se na YouTube, na video, na iTunes si poslechnout pár skladeb. Jestli tu kapelu mám rád a chci to podpořit a chci, aby to fungovalo, aby se to zlepšovalo, tak tam musím chodit, musím tam s nima bejt. Mm. Pro tebe je to jak? Tahle otázka, Stýly. To je těžká otázka. Respektive těžká odpověď. Vzkázat něco lidem. Metalcraft má určitě fanoušky, tak je třeba nějakým způsobem pozdravit. Pojď toho podobně jako junior. Okamžitě mě napadlo několik těch našich úžasných fanoušků, kteří jezdí jedno, kde hrajem.
Ty zdravím všechny, to jsou neuvěřitelní lidi, ta banda. Ano, ta banda. Oni vědí, o kom mluvím. Tak to jsou lidi, pro které má smysl hrát a na které se nesmírně těšíme. A... Bude to fajn, to zvládnem. Každopádně tohle to celé, co se děje, tak je to tak trošku školení pro nás všechny. Tak snad to bude v budoucnu to, co je to, co mělo být dobré pro něco špatné a naopak. Nicméně, díky, že jste tu byli, pánové, Junior a Steely z kapely Metalcraft. Děkujeme za pozvání. Ta vaše muzika je věc, která si myslím, že bude oslovovat čím dál tím víc lidí. O tom jsem přesvědčený. Juniore, ty jsi tady od toho managingu těch klipů, co dáme za poslední věc. Pojďme na to. Dáme nejstarší klip, jak se to jmenuje ta písnička? Make Some Noise. Tak starý, Make Some Noise, a dřív se to jmenovalo Get Up Noise. Jdeme na to, pánové, díky, že jste tady byli, těšil jsem se na to a předčil očekávání, mějte se krásně. Děkujeme. Ahoj Juniore, ahoj Steely, ahoj, mějte se, čus. Čau lidi. Děkujeme. Ahoj.